který vystudoval architekturu na ČVUT v Praze, zároveň působil i jako novinář v odborném časopisu Architekt v roce 2009 a spolu založil a dnes je prorektorem soukromé vysoké školy Archit, což je škola, která je vedena v anglickém jazyce, je to mezinárodní a škola architektury sídlí tady v Praze. Díky, že jste přišli. Název mého příspěvku je Mediální obraz architektury, nevěrný odraz reality. Jestli je věrný nebo nevěrný, posuďte sami. Můj příspěvek bude rozdělen zhruba do tří částí. První částí je fotografie architektury, kterou se zabývá zde přítomná Andrea Lhotáková a povím vám o tom víc. Druhou částí je vizualizace architektury neboli zobrazování vlastně nepostavených projektů a v poslední části bych se chtěl zabývat mediální fasádou neboli architekturou, co by nosičem obrazu a informací, což s tím tématem souvisí, když je to úplně jiný pohled, protože už to není architektura, co by objekt, ale co by nosič sdělení nebo obrazu. Všichni jsme zvyklí na to, že architektura je spojená s dějinami umění a vlastně celou historii lidstva se tak prezentuje. Výtvarné dílo a architektonické dílo vlastně tvoří jeden celek, zabývali se s tím stejní umělci a jsme zvyklí, že v knihách o umění a architektuře je vlastně tato kapitola dost často propojená nebo že to nacházíme ve stejných knihách. Dá se říct, že tato záležitost trvá do dneška, že pořád je architektura vnímána jako součást výtvarného umění, byť se dá říct, že principy, na kterých ten obor nebo ta profese stojí a principy, na kterých stojí výtvarné umění dnes se hodně liší a mohli bychom architekturu přirovnat ke spoustě jiných oborů a oblastí a dá se říct, že ten pohled na architekturu, co by na umění nebo výtvarné umění je hodně specifický a dá se říct i zavádějící, ale má svou logiku, protože stále je tam výtvarná složka, kreativní složka, autorská složka, stále vznikají nějaké objekty. Když budu mluvit o architektuře, tak musím předem upozornit, že vlastně ta architektura, o které mluvím, taková ta architektura s velkým A, která se publikuje v časopisech a kterou Andrea fotí, je vlastně hrozně malé procento toho, co se dneska staví nebo představuje nebo vzniká. A že ten svět architektury a architektů je docela bohužel oddělen od jakoby světa takzvaně obyčejných lidí. Takže vlastně architektura si tu pozici výtvarného umění přenesla i do dneška a má bohužel podobnou pozici, jako má současné výtvarné umění, to znamená okrajovou, spousta lidí tomu nerozumí, spoustě lidí se to nelíbí. Nicméně je to tak, to, že architektura patří do výtvarného umění a ne třeba do oblasti životního prostředí nebo já nevím, ministerstvo pro místní rozvoj, to má vlastně tři důsledky. Prvním z nich je to, že vlastně na architekturu se dost často díváme jako na něco, co vidíme v časopise nebo v knižce, případně na výstavě, ale ne jako na něco, v čem sami bydlíme, pracujeme a podobně. Druhým důsledkem je to, že architektura vlastně, jak už jsem zmínil, má velice exkluzivní pozici něčeho, čemu rozumí jenom elita a co vlastně takzvaně normálního člověka příliš nezajímá nebo se v tom neorientuje. A třetím důsledkem je to, že architektura je hodnocená, vnímána právě jako umělecké dílo. To znamená z hlediska originality, případně z hlediska toho, jestli se nám to líbí nebo nelíbí. Tady vlastně se na to prostě běžně tímhle způsobem díváme, to znamená líbí, nelíbí, nebo je to zajímavé, je to originální a to, že se architektura takto hodnotí, na tom se hodně podepisuje i fotografie architektury a způsob, jak se vlastně ty obrázky publikují a tak dále. Kdybych to měl hodně vulgárně shrnout, tak fotografie architektury se dá přirovnat asi k tomuto, to znamená fotografie celebrit a modelek v časopisech, hodně make-upu, hodně retuší a hodně malá souvislost s tím, jak ty věci fungují a jsou doopravdy. O tom vám víc asi řekne Andrea.
samozřejmě je logické, že architekti chtějí prodat svoji práci, že chtějí, aby se ty jejich domy v časopisech vyjímaly a líbily. Dávají si s tím konec konců hodně práce i při navrhování, ale vede to k některým věcem, které tomu oboru vlastně škodí nebo vnímání architektury hodně posouvají a já si troufám říct, že poškozují. Pokusím se říct aspoň o některý z nich. První z nich je to, že architektura se hodně vypreparovává ze svého kontextu. To znamená, že se ten dům fotí tak, jako by nestal v žádné zástavbě, pokud možno se ta zástavba minimalizuje, když už tam nějaká je, aby nebyla hodně, hodně vidět, zbytečně vidět. A dost často okolí tak těchto domů publikovaných v architektonických časopisech vypadá zrovna tak, jak je vidět na tom proužku v té druhé části obrázku. A paradoxem je, že zatímco sami máte tento dům a necháte si ho vlastně navrhnout od architekta, bydlíte tam, tak z toho domu se díváte právě na to okolí. Takže vlastně ten vztah je úplně obrácený, než by si člověk na první pohled myslel. Další důležitou věcí je, že se vlastně z architektury při tom fotografování odstraňují jakékoliv stopy života, reality a všechno. To znamená, nejsou tam lidi, nejsou tam věci, nikdy tam není žádný nepořádek, občas se tam možná naaranžuje nějaké jabko, nebo aby se neřeklo, jako že tam nikdo teda nebydlí, ale v zásadě se dá říct, že to, co vidíte, takhle efektně nasvíceno a stylizovaně vyfoceno, vnímáte spíš jako objekt nebo jako výtvarné dílo nebo jako obrazovou kompozici, nikoliv jako prostředí, ke kterému byste měli mít nějaký vztah, měli byste v něm bydlet a měli byste zkrátka ho spojit s vlastní existencí a s vlastním životem. Další je to, že se často fotí detaily, materiály a záležitosti, které vypadají velice efektně sami o sobě, ale v zásadě vám neřeknou nic o tom, jakou kvalitu má ten dům, nebo jestli ten projekt je dobře udělaný nebo špatně udělaný, jestli funguje nebo nefunguje. Jinak řečeno, ta architektura se posuzuje hodně vizuálně, výtvarně a spoustu důležitějších hledisek, jako je vůbec smysl toho, kterého projektu, jako je provoz, jako je technické řešení, jako je dispoziční řešení, vlastně z tohohle naprosto uniká a je to zkrátka ten první pohled na věc líbí, nelíbí. Tady vidíme v kontrastu vlastně dva domy, obojí je architektura, v obojím bydlí lidé, ale vidíte, že ty světy takzvaně normálních lidí a jejich představy o bydlení plus toto, versus toto se publikuje v architektonických časopisech, se dost radikálně liší. A já mám pocit, že právě fotografie architektury a způsob stylizace té fotografie k tomu vlastně ještě přispívá, místo aby se snažil ty světy nějakým způsobem, řekněme, smířit nebo přiblížit. Má to vliv nejenom na vnímání architektury širokou veřejností v tom smyslu, že jak jsem říkal, je to bráno jako nějaký obor, který není pro běžné lidi a jako něco exkluzivního, elitního, zvláštního, ale má to vliv i na architekturu, jak je vnímána v rámci samotné profese, to znamená, jak se přenáší obrazy architektury a představy o hodnotách v architektuře na studenty, na další architekty. Jednou z důležitých věcí je to, že se soustředí pozornost na ty jednotlivé domy, na jejich formální materiálové koncepční kvality, a už méně se hovoří o kontextu, o prostranství, prostoru, který je mezi těmi domy. To znamená vlastně o tom, co je pro nás ve městě mnohem důležitější. To znamená, jestli to na ulici tak říkajíc žije, jestli to město je příjemné pro chodce, pro cyklistu, jestli tam prostě lidi rádi pobývají a tak dále. Spíš se to redukuje na ten objekt a na jeho estetické kvality. Podobně to funguje i v rámci celé profese, to znamená, že jednak se těmito fotografiemi podobných domů vytváří takovéto kliše, že když si pozvete architekta, tak vám navrhne betonovou kostku nebo skleněnou nebo něco takového a málo koho napadne, že architekt vám může třeba zrekonstruovat nějakou chalupu nebo nějaké historické stavení. A i sami architekti, studenti architektury vlastně se velice rychle naučí ten styl té takzvaně kvalitní architektury, nebo ne takzvaně, ale prostě styl architektury, která se publikuje, jinak řečeno, jsou schopni vyprodukovat vlastně domy v tom stylu, aby se to líbilo, aby to bylo bráno jako kvalitní architektura, i kdyby ten dům mohl být úplně nesmyslný, měl špatnou dispozici, neměl vymyšlený provoz, vůbec v tom místě třeba neměl co dělat, tak se zkrátka dobře může stát, že když má ten správný styl, tak je automaticky brán jako kvalitní architektura. A naopak můžeme říct, že dobrému domu neuškodí, když ho převlečeme do jiného stylu,
A pokud je v principu kvalitní, tak pořád si zachová většinu těch kvalit, akorát ztratí tu stylovost nebo tu vizualitu, ale to by nemělo být až tak podstatné, jak to je. Samozřejmě architektura není jenom to, co se postaví a realizuje, ale je to i to, co teprve na realizaci čeká nebo se nikde nerealizuje. A v této souvislosti jsou důležité obrazy nebo zobrazování architektury v rámci procesu jejího vzniku nebo v rámci toho, kdy někoho musíte přesvědčit o tom, aby se vůbec něco postavilo. Když se podíváte na tyhle dva obrázky, tak vidíte, že vlastně nepoznáte rozdíl mezi vizualizací a fotografií. A ta fotorealičnost a ta dokonalost je už, bych řekl, maximální. Má to samozřejmě ten efekt, že se snadno necháte unést, řekněme, působivosti těch obrázků, protože zatímco z technického výkresu asi málo kdo pochopí vlastně, jaká je dispozice nebo jaký je princip toho bytu, tak když to vidí takto názorně, tak samozřejmě asi je větší šance, že tomu porozumí a že si pod tím představí něco konkrétního, ale má to i svá rizika. Mezi ta rizika patří například to, že se necháte unést, řekněme, působivosti toho obrázku a vlastně absolutně nezvládáte posoudit to, jestli vám vyhovuje dispozice místností nebo orientace místností v tomhle případě, nebo jakákoliv jiná prostorová kvalita toho bydlení. Nebo se naopak zaměříte na nějaký detail, kvůli kterému se vám to může buď to hodně líbit, nebo naopak hodně nelíbit, a s tím principem a kvalitou toho celého projektu to nemá co dělat. Takže na jednu stranu názornost a na druhou stranu velké riziko, že ten obraz bude vnímán jako zavádějící. Samozřejmě i v rámci profese, v rámci nějakých, řekněme, architektonických soutěží nebo školních projektů existuje mnoho způsobů, jak architektu zobrazit, od poměrně technických a deskriptivních až po hodně výtvarné a subjektivní. A můžeme říct, že mnoho slavných i méně slavných architektů si vytvořilo svůj osobitý styl ještě v době, hlavně než byly počítače, dneska se to trošičku sjednocuje, ale pořád se dá říct, že u spousty architektů je to výtvarné znázornění jejich projektu tak výrazné, že nemůžeme v případě soutěží třeba hovořit o anonymitě a že je vlastně hrozně těžké odlišit kvalitu toho projektu a toho, co vidíme, od toho, jak vnímáme výtvarné kvality toho zobrazení nebo jak vnímáme grafickou a výtvarnou působivost té prezentace. To samé platí i o modelech, protože samozřejmě, když máte krásně precizně udělaný bílý model, nebo naopak model, který využívá kvality materiálu, jako je dřevo a další, tak je vlastně hrozně složité oddělit obsah, to znamená ten vlastní návrh a jeho kvality a parametry od toho, jak vnímáte ten obraz nebo ten celek. Musím říct, že to se týká bohužel i porod soutěží nebo týká se to hodnocení školních prací a tak dále. Prostě člověk se snadno nechá ošálit líbivostí nebo nelíbivostí toho obrazu a velice těžko zatím hledá ty hlubší souvislosti nebo ten skutečný obsah. Zase bych to mohl přirovnat k těm módním a stylovým časopisům. Samozřejmě týká se to i zobrazování nepostavené architektury, toto je známé federální shromáždění, bývalý parlament od Karla Pragera a vidíte, že to ve své době nakreslil tak, že to vedle té historické budovy vypadá jako celkem vzdálená, celkem nevinná stavbička, jak to vypadá ve skutečnosti asi víte sami, takže samozřejmě vizualizace a obrazy architektury dost často lžou a vlastně pokud chtějí docílit konkrétního záměru, tak i když to vypadá jako reálně, tak samozřejmě realita může být jinak. To platí i dneska, takže developeři publikují atraktivní obrázky něčeho, co pak místní sdružení občanská uvádějí na pravou míru, například co se právě velikosti těch objektů týče a toho, jak tam budou skutečně působit. Takže i když něco vypadá hrozně reálně, tak to s tou realitou nemusí mít příliš společného a v tom je právě zrada těch obrazů nebo těch vizualizací. Další zradou vizualizací, často používanou asi od nepaměti, je to, že architekti rádi zalidňují své projekty. To znamená, že na jakékoliv prostranství nasázejí prostě spoustu lidí a vytvoří iluzi živoucího projektu. Dříve se to kreslo rukou, dneska se to dělá na počítači, ale princip je pořád ten samý. To znamená, že i prostranství, kde vlastně se pak v reálu často nic neděje a které vypadá dost pustě, tak na vizualizaci vidíme, že se zalidní, dost často se tam vyskytují modelky a mladí krásní lidé, dobře oblečení, ale v praxi to tak prostě být nemusí. Takže rozdíl mezi tou vizualizací a tou realitou je někdy dost velký.
Když jsem mluvil o vizualizacích, tak na začátku jsem ukazoval hodně realisticky působící, ale musíme říct, že dneska vizualizace architektonická je takový svébytný výtvarný obor nebo umělecký, který bych neváhal přirovnat třeba k impresionistickým obrazům. A u nás jsou to lidi, jako je třeba Honza Cirány, Vize nebo Neovizuál. A když se podíváte na cizí renomovaná studia, tak dost často vidíte něco, co působí hodně atmosféricky, pocitově. Jsou tam různé efekty světelné, počasí a tak dále. Takže i když to působí poměrně reálně a detailně, tak zase s realitou to nemá příliš společného. A samozřejmě ta působivost architektonických prezentací a zobrazovací technik se zpětně promítá i do způsobu, jak se architektura navrhuje. Jinak řečeno, každý se snaží zaujmout ve škole, v soutěžích, chce zaujmout investora, každý by rád napodobil ten slavný Bilbao efekt, to znamená udělat něco, co vypadá hodně prapodivně, aby to zaujalo a aby se to publikovalo, aby to mělo šanci na realizaci. A samozřejmě s rozvojem počítačů je tato tendence čím dál tím silnější, takže vidíte spoustu futuristicky působících projektů, u nichž je dost často, troufám si tvrdit, ta technická, praktická a vůbec jakákoliv jiná stránka věci minimálně diskutabilní, nicméně ta vizuální působivost samozřejmě funguje. A každý ví, že když udělá něco prapodivného, tak se to bude publikovat, i když se zápětí třeba jako zjistí, že to nebylo úplně dobrý, ale minimálně se tím proslaví a pak má šanci na to stát se hvězdou. Poslední částí jsou mediální fasády, to znamená architektura jako nosič obrazů a informací, což by bylo možná na další debatu, ale aspoň se pokusím to stručně nastínit. Když se řekne mediální fasáda, možná si představíme něco, jako je na Postupimské náměstí, nebo jako byla tato instalace od průkopníku této oblasti ateliéru Realities United, to znamená něco digitálního, poměrně sofistikovaného technologicky, ale v principu se dá říct, že mediální fasáda provází architekturu od nepaměti, tam byl nějaký obsah, nějaké sdělení, možná to bylo vlastně jediné médium tohoto měřítka, této trvanlivosti před existencí vůbec mass médií nebo tisku a tak dále. Samozřejmě s vynálezem elektřiny a s rozvojem velkoměst se tato tendence rozvíjela také s nástupem reklamy. Jak už jsem mluvil na začátku o fotografiích architektury, tak jste viděli, že jsou to dost často čisté objekty, vlastně téměř sterilní, kde působí materiály, kde by nemělo být ani stopy po nějakém životě nebo po něčem takovém. A samozřejmě v této fázi nebo v tomto stavu se ty projekty nejenom realizují, ale také potom fotí do časopisu a publikují. Ale co čert nechtěl, pak samozřejmě přijdou nájemci a ty tam potřebují mít své reklamy a takže z toho objektu se v zásadě pak stane něco, co ten původní stav příliš nepřipomíná. A právě Realities United, němečtí architekti, přišli s myšlenkou, že by se vlastně architekti měli smířit s tím, že architektura bude a byla, nebo byla a bude médiem a měli by vymyslet způsob, jak vlastně zapracovat tu mediální fasádu už do toho samotného projektu, aby to pak nebyly ty dodatečné nápisy a reklamy, nad kterýma nemají kontrolu. Tady vidíte, že vlastně mediální fasáda není nic speciálního, že v principu každý barák s pravidelným rastrem oken vlastně může fungovat jako mediální fasáda nebo jako display, kde je určité množství pixelů. Když se to pak trošku technologicky posune, tak můžete mít barevné obrazy nebo můžete hrát Tetris, ale samozřejmě se nabízí, aby jako pixely fungovaly jednotlivé části té stavby, v tomhle případě jeho pláště, které mohou například měnit svoji barvu. Existují technologie jako video mapping, velice populární v současné době, který oživuje třeba tradiční stavby. Ale i toto má své riziko, protože si představíte, že z každého domu, z každé fasády se stane vlastně display, tak najednou to město do značné míry ztrácí svoji identitu, ty další kvality architektury, jako jsou materiály, jako je, já nevím, nějaká složka hmotná, konstrukční, a tak dále, vlastně jdou hodně do pozadí a stává se z toho vlastně město postavené z počítačových obrazovek nebo z displejů a v případě, že je to hodně, tak už je toho možná příliš a není to možná úplně recept na štěstí, ale ten vývoj je nezadržitelný a v zásadě nebude za nějakou dobu problém, aby každá fasáda v centru prostě fungovala jako displej nebo něco podobného. A to je všecko. Dobrý den,
Mě zaujalo to, jak jste vyprávěl o tom, že u vizualizací je tendence zalidňovat. A jsou metody, nebo vyučují se metody, kde lze predikovat, kde se ti lidé budou pohybovat v rámci toho projektu jakože velkého, anebo je to opravdu furt ještě na bázi toho, chceme, aby to působilo lidsky, živě. Teď nevím, jestli se to úplně pochopilo, ale jestli se dá, jestli architekt umí predikovat ty místa, kde se co bude dít. Já bych asi neřekl, že úplně existují metody ve smyslu nějaké kuchařky nebo nějakého vědeckého postupu, to zní trošku jako sociální inženýrství, ale určitě existují zkušenosti, například světoznámý dánský architekt Jan Gehl a jeho studio už se vlastně 40 let věnuje právě výzkumu veřejných prostranství. Samozřejmě máme porovnání s historickými městy, kde to měřítko a design vlastně těch prostranství většinou velice dobře funguje i dneska, a která byla uspůsobena právě měřítku chodce a nikoli v automobilu, což je možná ten základní kontrast mezi velkoměsty nebo těmi moderními městy a těmi tradičními, ale samozřejmě na základě těchto pozorování výzkumu, protože člověk se zase tak nezměnil za ty tisíce let, se vlastně dá říct několik základních, řekněme, pravidel nebo principů, které když se při tom navrhování sledují, tak máte skoro zaručeno, že tam ten veřejný prostor nebo to prostranství bude žít, bude fungovat, budou tam rádi lidé se zdržovat, budou se tam dít i spontánní, i další aktivity. Spíš bych řekl, že je problém někdy tyhle ty věci udělat jakoby včas a ne je až pak dodatečně nějak se snažit vylepšit. A když už jsem tady mluvil o vztahu veřejnosti a architektury, tak si neodpustím poznámku, že je to zásadní problém tyto věci i prosadit, protože když bych tady měl obrázek, což bohužel nemám, třeba náměstí v Bruntálu, nedávno rekonstruovaném, tak to náměstí vlastně vypadá jako čistý stůl, to je více či méně vydlážděná plocha, kde toho moc není, není tam moc stromu, nejsou tam žádné sochy, nejsou tam žádné velké atrakce, a to náměstí právě má sloužit k tomu, aby se tam toho o to více mohlo dít, ale když to, řekněme, ukážete širší veřejnosti, tak se doslechnete, že to je prostě hrozný, že to je prázdný, že by tam měly být stromy a že by tam mělo být toto a tamto. Takže někdy ty paradoxně ty záležitosti, které velice dobře fungují v praxi, se nesnadno prosazují, protože prostě na těch obrázcích nejsou až tak atraktivní. Každý čeká spíš, že tam budou třeba ty stromy, že jo? A to je třeba velké téma. Takže v zásadě víme, jak na to v principu, ale nevíme ještě úplně, jak to prosadit, což zase souvisí s tím, co jsem říkal na začátku, vůbec vztah profese ke všem zúčastněním stranám, to znamená k nejširší veřejnosti a k investorům, k politikům, a tak bych mohl pokračovat.